Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A tady v tomto videu se podíváme na případ zmizení a bohužel následné smrti dvou dívek. Jedná se o případ, který je vyřešený, je z Velké Británie a je samozřejmě velmi zajímavý. Ale myslím si, že nejlepší bude, když se na to teda spolu podíváme. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. 4. srpna 2002 asi v 11.45 odešla Jessica Chapman ze svého domu v Book Street v Sohamu, aby se zúčastnila grilovačky v domě své nejlepší kamarádky jménem Holly Wells, která bydlela v nedalekém Red House Gardens. Jessica taky rodičům řekla, že se své kamarádce chystá dát náhrdelník, na kterém bylo vyryté písmeno H jako Holly, který pro ní koupila na nedávné rodinné dovolené na Menorce. Jessica, Holly a ještě jedna kamarádka jménem Natalie Parr asi půl hodiny hráli nějaké počítačové hry a poslouchali hudbu u Holly v pokoji. Natalie se potom vrátila domů. Jessica a Holly se asi o čtvrt na čtyři odpoledne převlékly do replik fotbalových dresů Manchester United, z nichž jeden patřil přímo Holly a druhý patřil jejímu staršímu bratrovi Oliverovi. Maminka Holly je potom někdy kolem 5 hodiny vyfotila předtím, než holky povečeřely s ostatními hosty v domě. Holly a Jessica se potom vrátili zase zpátky do Holly na pokoje a zase tam nejspíš hráli nějaké hry, ať už na počítači nebo normálně, a poslouchali hudbu a prostě se tam nějak bavili. Kolem 6:45 večer holky opustili Hollyin dům, aniž by kohokoliv z rodičů nebo z hostů informovali, že teda odchází pryč. Podle všeho si chtěli v místním sportovním centru koupit v automatu nějaké bonbóny. V 8 hodin večer vešla Nicole Wells do pokoje své dcery Holly, aby holky pozvala dolů, aby se rozloučili s hosty, kteří právě odcházeli z grilovačky, ale zjistila, že tam holky nejsou. To jí celkem vyděsilo, takže s manželem Kevinem prohledali jak dům, tak blízké ulice. Holly měla stanovený čas, kdy mohla chodit po venku do 8:30 večer, takže do 20:30. Přičemž několik minut poté, co odbylo 8:30 večer, což byla teda doba, do které oni očekávali, že by se když tak teda snad vrátila, tak Nicole zavolala do domu Jessica a zeptala se, jestli tam náhodou holky nejsou nebo nebyly, ale zjistila, že právě nejsou ani nebyly. A tím pádem rodiče Jessica samozřejmě taky začali mít strach. Oboje rodiče se potom snažili najít své dcery a nakonec tedy ve 21:55 nahlásili zmizení obou dívek na policii. Policisté okamžitě zahájili intenzivní pátrání. Na pátrání bylo na plný úvazek přiděleno přes 400 policistů. Tito policisté prováděli rozsáhlé šetření dům od domu po celém Sohanu. Terén v okolí jim pomáhali prohledávat spousty dobrovolníků. Policie taky zveřejnila tu fotku, kterou Nicola Wells vyfotila zhruba necelé 2 hodiny předtím, než dívky opustili dům. To je právě ta fotka, kde na sobě holky mají fotbalové dresy Manchester United. Holly byla popsána jako bílá dívka, asi 137 cm vysoká a štíhlá. Jessica jako dívka s opálenou pletí a hnědými vlasy po ramena. Rodiče obou dívek uvedli, že jejich dcery úplně nemluvily s cizími lidmi, že se tady v tomto ohledu chovali poměrně dost opatrně a samozřejmě, že to bylo proto, že oni je varovali, aby se s cizími lidmi úplně nebavili, aby jim nevěřili a že jim toto vtloukali do hlavy od raného dětství. To podpořil i ředitel základní školy Santa Andrew Primary School, který novinářům řekl: možné nebezpečí ze strany cizích lidí je něco, co jsme dětem vtloukali do hlavy od raného věku. Vyšetřovatelé měli samozřejmě od začátku podezření, že dívky mohly být uneseny a proto vyslechli všechny registrované delikventy v Cambridgeshire a sousedním Lincolnshire. Bylo taky vyslechnuto více než 260 registrovaných takovýchto intimních, řekněme, delikventů v celém Spojeném království, včetně 15 vysoce rizikových těchto lidí. Všichni ale byli postupně z vyšetřování vyřazeni. Policie taky prověřovala možnost, že by se dívky třeba domluvily na schůzce s někým, s kým by se třeba bavili prostřednictvím nějaké internetové četovací místnosti, ale i tato možnost byla poměrně rychle vyloučena.
8. srpna byly veřejnosti zveřejněny záběry dívek z kamerového systému, které vznikly několik minut před jejich zmizením. Tyto záběry zachytily jejich příchod do místního sportovního centra v 18.28. Televizní rekonstrukce posledních známých pohybů dívek byla celostátně odvysílána 10. srpna s přivolením jejich rodičů. S těmi byl potom natočen rozhovor s moderátorem Colinem Bakerem, který byl odvysílán o 2 dny později, tedy 12. srpna. Další rodinní příslušníci a přátelé obou dívek a jejich rodin prostřednictvím médií samozřejmě taky apelovali na to, aby se dívky vrátily v pořádku domů. Žádosti o informace samozřejmě vyvolaly asi více než 2000 telefonátů a typů od veřejnosti, které policie musela prošetřit, většina z nich bohužel ale k ničemu nevedla. Jinak ještě krátce po jejich zmizení. Policie ze Staffordshire kontaktovala vyšetřující důstojníky, aby jim řekla, že mají trochu podezření na to, že by holky mohly být uneseny stejným mužem, který napadl v jejich jurisdikci 6letou dívku, která teda útok přežila, a toho únosce policie nechytla. Ten muž byl taky považován za podezřelého v případu, kdy došlo k pronásledování 12leté dívky ve stejné oblasti, ačkoliv tady v tomto dalším případě figurovalo sice opět kradené auto jako v tom prvním případě, ale toto auto bylo ukradené zase někde úplně jinde. Stejné auto však bylo nedávno spatřeno v Gletonu, v Cambridgeshire, a tato informace byla později zahrnuta i do televizní výzvy na BBC Crime Watch, ale ve výsledku zase tady tento typ nikam nevedl. Jak už jsem zmínila předtím, tak policie samozřejmě dostala několik typů od veřejnosti, co se týkalo pozorování dívek. Někteří lidé tvrdili, že dívky viděli v prvních dnech vyšetřování. Mark tak informoval vyšetřovatele, že když 4. srpna přibližně v 18.30 projížděl kolem dívek na Sand Street v centru města Soham, všiml se jich právě proto, že měli na sobě repliky dresu Manchester United, což on nějak vtipně okomentoval svojí manželce, která tehdy jela s ním. Mladá žena jménem Karen Greenwood taky nahlásila, že asi o 2 minuty později dívky potkala kráčející ruku v ruce po College Road. Další žena, která bydlela kousek odtud, uvedla, že viděla 2 dívky, jejichž vzhled a oblečení odpovídali pohřešovaným dívkám, procházet kolem jejího domu ráno poté, co byly nahlášeny jako pohřešované. Policie taky obdržela prohlášení týkající se podezřelé bílé dodávky, která byla spatřena v Sohamu večer po zmizení dívek. Vyšetřovatelé toto vozidlo nakonec vypátrali 7. srpna v autokempu ve Wentworthu a jaksi se asi ukázalo, že tady toto auto s tím nemělo nic společného. Někdy zhruba kolem 13. srpna policii upozornil muž, který chodil běhat na 2 hromady očividně nedávno narušené země, které viděl ve Warren Hill, kousek od New Market. Samozřejmě ho napadlo, že by tyto hromady mohly být místy, kde mohl někdo pohřbít těla těch 2 dívek. Noční prohlídka místa však odhalila, že se jedná snad o nějaké jezevčí nory nebo něco takového, takže opět to s tím nemělo nic společného. 28letý Huntley zase tvrdil, že s dívkami mluvil bezprostředně před jejich zmizením. Policii o tom informoval 5. srpna. Podle Huntleyho se dívky ptali, zda jeho partnerka Kerr uspěla v žádosti o místo asistenta pedagoga na plný úvazek. Když Kerr odpověděla, že práci nedostala, jedna z dívek řekla: je, tak to je nám líto. Potom prý obě odešly po College Street směrem k mostu vedoucímu ke Clay Street. Policie se tehdy rozhodla na základě tady této výpovědi Huntleyho tak trochu víc prověřit. Jeden policista byl tedy přizván k tomu, aby jeho dům prohledal, což proběhlo taky toho 5. srpna, ale nebyly nalezeny žádné zajímavé důkazy. Akorát si policista všiml, že tam bylo teda hodně prádla, jako asi už vypraného. Huntley tehdy řekl něco v tom smyslu, že se omlouvá, že tam měli takovou menší povodeň. Policistu tady toto vysvětlení úplně nepřesvědčilo a Huntley se v té době stal v podstatě silným podezřelým. 6. srpna jel Huntley ze Sohanu do Grimsby, aby vyzvedl Kerr. Krátce předtím, než se oba vrátili do College Klaus, viděla je sousedka matky Kerr, která se jmenovala Marion Clift.
Tvrdila, že je viděla stát v zadní části vozidla s otevřeným kufrem. Podle ní bledý a třesoucí se Huntley několik minut zíral do kufru, zatímco Kerr stála vedle něj, měla skloněnou hlavu a plakala. Když si Huntley uvědomil, že se na ně dívá ta sousedka, tak kufr rychle zavřel. No a pak došlo k objevu těl. 17. srpna kolem 12.30 objevil 48-letý Heiney Keith Pryor těla obou dívek, které ležely asi 1,5 metru od sebe v hlubokém zavlažovacím příkopu poblíž plotu základny RAF Langhead v Suffolku. To bylo asi 16 kilometrů východně od Sohanu. Pryor tvrdil, že si všiml neobvyklého a nepříjemného zápachu tady na tomto místě už o několik dní dříve. Když se tam potom 17. srpna zase vrátil a pořád to cítil, tak se rozhodl prozkoumat oblast a najít příčinu toho zápachu. Při chůzi přes zarostlou krajnici, asi 550 metrů od částečně asfaltové silnice, Pryor a jeden z jeho společníků, Adrian Lawrence, objevili těla. Jakmile Lawrence uviděl těla, obrátil se na svou přítelkyni Helen Sawyer a zakřičel: Heleno, nepřibližuj se, vrať se do auta. Lawrence objev okamžitě ohlásil policii. Obě těla byla v pokročilém stádiu rozkladu. Ve zjevném úsilí zničit důkazy se pachatel očividně pokusil obě těla spálit. Na místě činu nebyly objeveny žádné zřetelné stopy. Samozřejmě vyšetřovatelé poměrně rychle odvodili, kdo tyto oběti asi tak budou, a taky to, že z největší pravděpodobností nezemřeli na místě nálezu. Na větvi stromu poblíž místa, kde se těla nacházela, byly objeveny vlasy, u kterých se později ukázalo, že patřily Jessice. Následující den vydal zástupce vrchního konstábla Cambridgeshire Keith Heather médiím tiskové prohlášení, kde potvrdil nález dětských těl a dodal, že obě rodiny byly o vývoji informovány a že ačkoliv identifikace samozřejmě potrvá několik dní, takže vyšetřovatelé jsou přesvědčeni o tom, že se z největší pravděpodobností skutečně jedná o těla pohřešovaných dívek. 21. srpna byla těla obou dívek identifikována testováním DNA. Tím pádem se samozřejmě potvrdilo, že jde o těla Jessica a Holly. O 9 dní později se v katedrále v Ely konala veřejná vzpomínková akce za obě dívky. Této bohoslužby se zúčastnilo asi 2000 lidí, včetně třeba spolužáků dívek, učitelů, 6 rodinných styčných důstojníků, kteří poskytovali 24-hodinovou péči oběma rodinám. Bohoslužbu odsloužil reverend Tim Alban Jones. Byla založena taky online kondolenční kniha, ve které se sešlo více než 31 tisíc zpráv. 24. srpna taky všechny fotbalové kluby po celé Británii držely před zápasy minutu ticha za obě dívky. O hledání těl se konalo v Sherhall v Cambridge 23. srpna 2002. Koroner David Morris uvedl, že vzhledem k tomu, v jakém stavu ta těla byla, tak u nich nelze spolehlivě určit příčinu. Morris taky uvedl, že ale nejpravděpodobnější příčinou bylo udušení. Taky řekl, že si myslí, že dívky téměř jistě nezemřely na místě, kde byla jejich těla objevena, a že tam ta těla byla z největší pravděpodobností uložena do 24 hodin potom, co přišli o život. Tyto závěry byly potom ještě podpořeny analýzou výhonků kopřiv na místě činu, což umožnilo forenzní ekoložce a palynoložce Patricie Wiltshireové odhadnout, že těla byla na to místo umístěna téměř před 2 týdny, přičemž ty dívky byly v podstatě ty 2 týdny pohřešované, takže by to dávalo smysl. My se ale ještě vrátíme k Ianovi Huntleymu, což byl ten pán, který tvrdil, že s dívkami mluvil na prahu jeho domu a jeho partnerka se právě ucházela o místo speciální pedagožky na jejich škole. V týdnech následujících po zmizení Huntley poměrně neochotně poskytl několik televizních rozhovorů médiím, jako bylo Sky News a regionálnímu programu BBC News, BBC Look East a tak dále. Mluvil o obecném šoku v místní komunitě a svém vlastním zděšení z toho, že on je asi jedna z posledních osob, která viděla dívky naživu. Do 2. týdne po zmizení dívek se Huntley stal takovým jakoby neoficiálním mluvčím komunity Soham.
Vysvětlil to tím, že chtěl jen médiím sdělit obrovskou frustraci a zoufalství, které celá komunita pociťuje. V jednom rozhovoru s korespondentem Sky News Jeremym Thompsonem během druhého týdne pátrání tvrdil, že se pořád drží záblesku naděje, že dívky budou nalezeny v pořádku a že jsou někde v bezpečí a že je naposledy viděl kráčet směrem k místní knihovně. Jeho partnerka Kerová byla během druhého týdne pátrání po dívkách kontaktována tiskem. V živém rozhovoru potvrdila Huntleyho tvrzení, že s dívkami skutečně mluvili na prahu jejich domu, než obě dívky odešly, a dodala: jen bych si přála, abychom se jich třeba zeptali, kam jdou. Kdybychom tehdy věděli, co víme teď. Mohli jsme je zastavit nebo něco udělat. Po diskuzi o tom, jaké dívky jsou, o jejich povahách a tak, Kerr popsala Holly Wellsovou jako takovou trochu víc holčičí z těch dvou a dodala, že Jessica byla spíš takový divoch a že při jedné příležitosti Jessica vtipně poznamenala, že moc nenosí sukně a tak. Když se reportér tady tohoto výroku chytil, tak Kerr uvedla, že dívka vyjádřila svou touhu být družičkou na její svatbě a dodala, že na takovou příležitost si ty šaty klidně obleče. Druhý týden po zmizení dívek začal Huntley hubnout a vykazoval viditelné příznaky nespavosti. Jednomu policistovi řekl: myslíš, že jsem to udělal já? Byl jsem poslední, kdo je viděl. Pak začal plakat. Jeho zvláštní chování a zjevná úzkost vedly k tomu, že mu byla 13. srpna předepsána antidepresiva. Poté, co se Huntley zúčastnil pátrání po dívkách, tak pravidelně kladl policistům otázky, jako třeba to, jak postupuje vyšetřování, jak dlouho mohou třeba vydržet důkazy DNA, než dojde k nějakému jejich poškození, zničení a tak. Jeden z policistů si k tomu taky všiml 3 svislých škrábanců na Huntleyho levé tváři. Huntley mu řekl, že to má od svého psa. 16. srpna, tedy 12 dní po zmizení dívek, byli Huntley a Kerr poprvé vyslechnuti policií. Oba byli vyslýcháni přibližně 7 hodin. Do tohoto data policie obdržela tipy od několika obyvatel Grimsby, kteří Huntleyho poznali v televizních rozhovorech, které poskytoval v souvislosti s případem zmizení dívek. A policii připomněli, že tady tento muž byl před několika lety obviněn z obtěžování, řekněme. Někteří další lidé zase tvrdili, že Kerr v noci zmizení dívek viděli v centru města Grimsby a že tedy nebyla doma v Sohamu, jak tvrdila médiím. Soham Village College. To bylo místo, kde policie 16. srpna objevila ohořelé zbytky oblečení dívek. Téhož večera provedla policie důkladnou prohlídku jak Five College Close, tak pozemků Soham Village College. A úplně náhodou tady Huntley pracoval jako vedoucí správce. Nebo dá se říct jako školník. Taky se ukázalo, že v Huntleyho domě byla každá místnost evidentně nedávno velmi pečlivě vyčištěna, ale důkladnější domovní prohlídka taky odhalila spoustu věcí, které se tvářily, že by mohly být důležité pro vyšetřování. Důkazy v této době nebyly zveřejněny, ale předměty nalezené třeba na školních pozemcích zahrnovaly právě kusy oblečení, které měly dívky na sobě, když byly viděny naposledy. Jejich ohořelé a roztrhané dresy Manchester United byly nalezeny koši v Huntleyho práci. Vlákna získaná z těchto oděvů přesně odpovídala vzorkům získaným z Huntleyho těla a oblečení, stejně jako z Five College Close. V koši byly i jeho otisky prstů. 16. srpna k tomu bylo taky prozkoumáno Huntleyho auto. Ukázalo se, že i auto bylo nedávno důkladně vyčištěno, ale kolem podběhu kol byly nalezeny stopy směsi cihlového prachu, křídy a betonu, stejného typu používaného k vydláždění silnice, která vedla právě tam, kde byly nalezeny těla. Směs tady těchto materiálů byla nalezena i trochu na pedálech a kolem nich, takže čehož by zase vyplývalo to, že tam Huntley vystupoval a měl to na podrážkách bot a potom jak řídil, tak samozřejmě se to dostalo pod ty pedály do toho auta. Kromě toho taky chyběl potah ze zadního sedadla a takový ten asi kobereček, který byl v kufru, byl očividně nedávno odstraněný a nahrazený nepadnoucí částí domácího koberce.
Jako pochopitelně po té, co policie objevila to oblečení na Soham Village College, tak Huntleyho a Kerovou zatkli. Oba byli tedy zatčeni pro podezření z toho, že unesli a připravili o život ty dvě dívky. 7. srpna vyšetřovatelé uvedli, že pevně věřili, že děti byly uneseny a oznámili své silné podezření, že obě dívky v ten den byly z největší pravděpodobností taky připravené o život. Během počátečního výslechu Huntley odmítal na otázky odpovídat a snažil se odpovídat nějak vyhýbavě a vypadal poměrně zmateně a taky tak nějak otupěle. Občas i slintal, což vypadalo, jako by se snažil předstírat nějakou duševní chorobu. Policii tak nakonec nezbylo nic jiného, než Huntleyho poslat do psychiatrické léčebny na pozorování. Naproti tomu Kerová poměrně rychle detektivům přiznala, že jim lhala o svém místě pobytu a činech svého partnera 4. srpna, protože krátce předtím, než se teda o 3 dny později vrátila do Sohamu z Grimsby, jí Huntley v telefonu tvrdil, že dívky viděl krátce před jejich zmizení. Podle Kerové jí Huntley řekl, že dívky vstoupily do jejich domu, protože Holly tekla krev z nosu. Potom jí tvrdil, že Jessica seděla na jejich posteli, když pomáhal Holly zastavit to krvácení z nosu, než zase obě dívky odešly. Huntley potom i připomněl jedno z intimních napadení v roce 1998, které měl spáchat, ale on jí v podstatě asi tvrdil, že z toho byl tehdy obviněný tak nějak jako falešně, nebo že to prostě nebyl on, nebo že se policie spletla něco takového a že jí začal tady do toho telefonu prostě říkat, že se bojí, že bude znovu falešně obviněn z účasti tady na tomto případu zmizení těch dívek a taky tvrdil, že jeho předchozí zatčení mu v podstatě způsobilo třeba nervové zhroucení. To byl důvod, proč Kerová později souhlasila, že si s ním vymyslí falešný příběh, aby podpořila jeho verzi událostí a proto těm policistům řekla, že byla u toho, když se ty dívky zastavily u nich doma. Poté, co jí policisté řekli o nálezu těl, o dalších důkazech, včetně nalezeného oblečení, otisku jeho prstů a tak dále, tak propukla v pláč a začala křičet, ne, to nemohl být on, nemohl to být on to neudělal. A i navzdory tady těmto odhalením, tak ona skutečně ze začátku pořád všem tvrdila, že si myslí, že to ten Huntley neudělal. Jinak teda do 20. srpna vyšetřovatelé vytvořili dostatečné fyzické důkazy z toho všeho, co našli v Huntleyho domě, v jeho autě a na jeho pracovišti, aby ho mohli teda obvinit tady z toho, že připravil ty dívky o život. Obviněn byl v té době, kdy právě byl na pozorování v nemocnici Rampton Secure Hospital v Nottinghamshire. To asi bylo právě kvůli tomu, jak se asi snažil předstírat, že má nějakou duševní chorobu nebo co. Takže všechna předběžná slyšení proti němu musela být odložena až do uzavření posouzení jeho duševního stavu. Kerová byla obviněna z pokusu zvrátit běh spravedlnosti a 17. ledna 2003 byla potom ještě obviněna i ze 2 případů napomáhání pachateli. Kerr byla ve vazbě ve věznici v Holloway a pravidelně se teda dotazovala na to, jak na tom Huntley je, jak se má. Napsala mu taky několik dopisů, ve kterých mu vyznávala lásku. Kontakt s ním přerušila až v prosinci 2002. Huntley v té nemocnici, kde se zjišťoval jeho duševní stav, strávil 2 měsíce, což je snad nějaká zákonná doba právě proto, aby mohl být dobře odpozorován a aby právě mohl být dobře posouzen jeho duševní stav. Jeho duševní stav byl posuzován Christopherem Clarkem, konzultantem forenzního psychiatra, a ten měl samozřejmě za úkol určit, jestli Huntley trpí nějakou duševní poruchou a jestli je vůbec duševně způsobilý stát před soudem. Clark v říjnu dospěl k závěru, že ačkoliv je Huntley v uvozovkách lidově řečeno psychopatický, tak netrpí žádnou konkrétní duševní nebo psychotickou chorobou. K 8. říjnu byl tedy Huntley považován za mentálně způsobilého jít před soud. Poté, co tedy byl Huntley prohlášen za mentálně způsobilého stanout před soudem, začal čelit trestu doživotního vězení, pokud by byla porota přesvědčena o jeho vině. Převezen byl do segregační jednotky ve věznici Woodhill v Milton Keynes, Buckinghamshire.
9. června 2003 se pokusil vzít si život tím, že snědl asi 29 antidepresiv, která si nashromáždil ve své cele. Zaměstnanci se samozřejmě báli, že teda by opravdu mohl přijít o život v důsledku toho, že si těch prášků vzal tolik, ale do 8.40 hodin byl vrácen zpátky do své vězeňské cely s tím, že je v pořádku. Později byl přestěhován do londýnské věznice Belmarsh. Na předběžném slyšení v Old Bailey 16. června 2003 Huntley tvrdil, že rozhodně není vinen ani z jednoho obvinění a to samé v podstatě tvrdila i Kerová. Soud s Huntleym byl zahájen v Old Bailey 5. listopadu 2003. Soudcem byl Alan Moses. Huntley opět tvrdil, že je nevinný. Kerr byla tedy v této době už obviněna ze dvou pomáhání pachateli a jednoho maření výkonu spravedlnosti. Ve svém úvodním prohlášení jménem koruny žalobce Richard Lethem popsal poslední den života dívek a jak čirou náhodou prošli kolem Huntleyho domu v době, kdy Kerová nebyla doma. Lethem tvrdil, že Huntley dívky úmyslně nalákal do domu přibližně v 18.37, a že je krátce na to obě připravil o život, přičemž analýza ukázala, že Huntley vypnul Jessicin mobilní telefon buď mimo dům, anebo na pozemku Soham Village College poté, co už obě dívky nebyly naživu. Lethem taky popsal to, že záznamy mobilního operátora a výpovědi očitých svědků umístili Kerovou v daný večer do Grimsby. Tím pádem je jasné, že její výpověď, že byla přítomná tomu, jak se u jejich prahu zastavili dívky, nebyla pravdivá. Potom taky nastínil podrobnosti o tom, jak Keith Pryor a jeho dva přátelé objevili 17. srpna těla na místě, které Huntley znal, protože jednou z jeho záliby bylo pozorování letadel, no a tam právě byla snad nějaká ta základna RAF, a jemu to místo asi připadalo vhodné na ukrytí těl s tím, že by je tam nějakou dobu nikdo nemusel objevit. Lethem taky uvedl, že bohužel koroner nebyl úplně schopný rozpoznat přesnou příčinu, proč dívky přišly o život a ani to, jestli byly nějak intimně napadeny před nebo po smrti. Uvedl, že nejpravděpodobnější příčinou bylo udušení. Huntley uvedl, že je to všechno jen velká náhoda a na tomu Lethem řekl, že pouze jedna osoba ví, co se stalo poté, co dívky vstoupily do jeho domu. A zdůraznil, že hlavní příčinou smrti byl násilný čin a dodal, 10leté dívky jen tak sami od sebe o život nepřijdou. S odkazem na pokusy Kerové ovlivnit vyšetřování Lethem prohlásil, že stejně jako noc následuje po dní, ti dva se spikli, aby si vymysleli falešné alibi, aby odvrátili podezření od Huntleyho, ale taky porotu varoval, že Kerová v podstatě může být usvědčená z napomáhání pachateli pouze v případě, pokud věděla nebo se aspoň domnívala, že Huntley skutečně tím pachatelem byl a že pokud by ona byla přesvědčená o tom, že pachatelem nebyl, tak by to zase bylo ještě trošku jinak. Během 3 dnů Lethem nastínil snahy obou obžalovaných odvrátit podezření od Huntleyho a Huntleyho vlastní snahu zničit všechny fyzické a nepřímé důkazy, které ho mohly spojovat s tímto zločinem. Ale i přes toto úsilí se vyšetřovatelům stejně podařilo získat dostatek důkazů prokazujících, že dívky přišly o život v jeho domě a přibližně do 12 hodin po tom, co přišly o život, byly jeho vozidlem převezeny na místo, kde byla 17. srpna objevena jejich těla. To zahrnovalo třeba důkazy vláken, které byly získané z Huntleyho auta, oblečení a koberců, které se přesně shodovaly s oblečením, které měly dívky na sobě, což právě byly ty dresy Manchester United. Svědectví týkajících se forenzních důkazů spojujících Huntleyho s případem bylo předneseno 24. listopadu a v ten samý den ji podala soudní znalkyně Helen Dave svědectví o biologických důkazech, které byly získané z oblečení, obuvy a byly objeveny právě na Soham Village College. Davyová uvedla, že na těchto předmětech našla nepatrné stopy krve a slin, ale žádné pozitivní stopy, řekněme, mužského genetického materiálu. Ale na druhou stranu uvedla, že důvod, proč by tam nebylo nalezeno to poslední, co jsem zmínila, že to mohlo být tím, že tam došlo ke zúhelnatění a rozstavení těch předmětů, které kontrolovala.
Policie taky uvedla, že navzdory Huntleyho velmi velkému úsilí odstranit veškeré fyzické důkazy totálním vygruntováním jeho domu, forenzní zkoumání i tak odhalilo několik stop krve v chodbě a u vchodu do hlavní ložnice. 1. prosince v reakci na výslech svého obhájce Stevena Cowarda Huntley připustil, že obě dívky přišly o život v jeho domě, ale popřel, že by to bylo v důsledku nějakého úmyslného činu. Huntley tvrdil, že vešli on, Holly a Jessica do jeho koupelny, aby zastavili Hollyino mírné krvácení z nosu. Vana byla plná vody od toho, co tam odpoledne koupal svého psa. Huntley tvrdil, že v koupelně uklouzl a Holly omylem srazil do vany. A tento neúmyslný čin prý způsobil, že se tam dívka utopila, když spanikařila a strnula. Dále tvrdil, že Jessica samozřejmě teda byla svědkem tady této nehody a že na něj začala opakovaně křičet, že jí strčil. Huntley se prý pokusil utišit její křik a tím dívku prý omylem udusil. V době, kdy jeho stav paniky už opadl, tak už bylo bohužel příliš pozdě na záchranu života kterékoliv z dívek a jeho první souvislá vzpomínka prý je na to, jak seděl na zemi, pozvracený v blízkosti těla Jessica. Když byl Huntley dotázán na to, proč třeba neskusil zavolat záchranku a proč se tak strašně moc snažil zničit důkazy a odvracet od sebe podezření, tak Huntley trval na tom, že se nejprve zabýval tím, zda policie a veřejnost budou věřit, že to, jak dívky přišly o život, byla náhoda, a tím pádem se rozhodl, že se zbaví všech důkazů o tom, že u něho dívky vůbec někdy byly. Pláčem tedy potom odpovědnost za to, že dívky přišly o život, přiznal, ale pořád stále dokola opakoval, že to byla prostě jen náhoda a nehoda. S pláčem taky tvrdil, že se při zatčení a výsleších nepokoušel předstírat to, že je nepříčetný nebo duševně nemocný, ale trval na tom, že trauma tady z tohoto, co se stalo, mu dočasně vymazalo paměť a přítomnost policie prý způsobila, že se mu dočasně jakoby zatemňovala mysl nebo něco takového. 3. prosince šla do svědecké lože Karova, aby svědčila na svou obranu. V odpovědi na dotaz svého obhájce Michaela Hubbarda krátce probrala své první seznámení s Huntleym, jejich následný vztah a nějaké plány na založení rodiny, jakmile by oba získali nějakou finanční stabilitu. Hubbard potom svůj výslech nasměroval k jejímu návratu do Sohamu a taky to asi jak reagovala na to, že Huntley vypral tam nějaké veškeré ložní prádlo a evidentně totálně vygruntoval některé části domu. Na tyto otázky mu odpověděla, že její první dojem byl, že měl Huntley v domě nějakou ženskou. A taky dodala, že jejich ložní prádlo bylo vypráno krátce před 4. srpnem. Kerry ještě dodala, že si všimla praskliny v okraji vany, která tam nebyla, když před 4 dny odjížděla do Grimsby. Když byla dotazována, proč Huntley mu pomáhala s velkým úklidem jejich domů ve dnech po zmizení dívek, tak tvrdila, že to dělala, protože vždycky byla tak trochu posedlá pořádkem. Na otázku ohledně úsilí, které vynaložila, aby uvedla v omyl jak policii, tak média a odvrátila podezření od svého partnera, zdůraznila, že pouze lhala policii, médiím a každému, koho žádala o ochranu Huntleyho, který opakovaně ujišťoval o své nevině z jakéhokoliv protiprávního jednání a taky právě říkal, že má strach z toho, že to bude takzvaně na něj, pokud by policisté objevili jeho obvinění z toho roku 1998. Kromě toho ale taky tvrdila, že se Huntleyho pokusila přesvědčit, aby policii kontaktoval a řekl jí, že dívky pozval do svého domu, aby ho jí pomohl s tím krvácením z nosu, ale že on toto odmítal udělat, protože pozvání dětí do jeho domu by v podstatě znamenalo porušení pravidel stanovených základní školou Santa Andrew Primary School. Dále vysvětlila, že se prostě soustředila na ochranu Huntleyho práce a pověsti a dodala, že kdyby věděla o jeho vině, nikdy by se nepokoušela poskytnout falešné alibi a svému právníkovi řekla. Kdybych na minutu věřila nebo věděla, že ublížil některé z těch dívek, byla bych zděšená.
10. prosince přednesl obhájce obžaloby i obhajoby závěrečné řeči porotě. Letem státní zástupce přednesl svou závěrečnou řeč jménem obžaloby tím, že Huntleyho a Kerovou popsal jako dokonalé lháře, než nastínil případ obžaloby, že obě děti museli přijít o život, aby uspokojili Huntleyho sobecký zájem. S odkazem na Huntleyho pravděpodobný motiv a jeho tvrzení u soudu, že to, že dívky přišly o život, byly v podstatě náhody a nehody, letem prohlásil. Vyzývám vás, abyste odmítli popisy těchto případů jako zoufalé lži. Jedinou možností je, že pozvání dívek do domu byl motivován něčím intimním, ale ať se pokusil o cokoliv, očividně se to nepovedlo. Proto v mysli tohoto nemilosrdného muže dívky museli přijít o život v jeho vlastním sobeckém zájmu. Letem s odkazem na úsilí Kerové oklamat policii i média řekl. Měla vyhlídky na svatbu, dítě, pěkný domov a nový začátek. Radši dělala, co mohla, aby z pozice, ve které byla, udělala to nejlepší. A to znamenalo za každou cenu chránit Iana Huntleyho. Abychom se na něho podívali blíž, tak Ian Kevin Huntley se narodil 31. ledna 1974 v Grimsby v Lincolnshire jako první ze dvou synů Kevina Huntleyho a jeho manželky Lindy. Rodina patřila do dělnické třídy a v době narození prvního dítěte bydlela u Lindiných rodičů v Grimsby. Po narození druhého dítěte, Wayna, v srpnu 1975 se rodina přestěhovala do pronajaté nemovitosti do nějakého pronajatého bytu v Immingemu, kde později Huntley chodil do školy. Huntley byl prý bázlivé dítě a byl to trochu takový maminčin mazánek. Když byl ještě malý, tak měl často záchvaty vzteku, aby si získal pozornost své matky. Jeho kamarádi z dětství poznamenávají, že se velmi bál svého přísného otce. Na základní i střední škole byl Huntley průměrným žákem. Jeho vrstevníci ho považovali spíše za samotáře, podivína, případně trochu jako hledače pozornosti a stával se cílem některých lidí s nějakými šikanózními nápady. Tady tento problém šikany, kterou Huntley zažíval, se vystupňovala, když ve věku 11 let vstoupil do Healing Comprehensive School, což samozřejmě potom vedlo i ke zhoršení jeho prospěchu. Huntleyho rodiče ho ve věku 13 let zapsali do Immingham Comprehensive, ale i na této škole byl opět terčem fyzické i psychické šikany, ale i tak se mu podařilo získat si pár přátel díky společnému zájmu o počítačové hry. Huntley měl taky rád fotbal a měl rád Manchester United. Na naléhání svého otce se Huntley ve 13 letech připojil k Air Training Corps, což byla taková mládežnická organizace. A Huntley, který už od malička měl takový nějaký zájem o létání, o letadla a tak dále, tak tehdy začal opravdu vážně uvažovat o tom, že by později mohl pracovat u Royal Air Force. Huntley taky rád chodil pozorovat letadla. Díky tomuto koníčku právě znal okolí RAF Lakenhead. I přesto, že Huntley nebyl zrovna moc oblíbený, několik vztahů s dívkami se mu navázat podařilo. Většina těchto dívek byly zhruba o rok mladší než on sám a žádný z těchto vztahů tehdy samozřejmě netrval déle než několik týdnů, což si já osobně ale zase myslím, že je v pubertě poměrně dost jako běžný. Málo kdy vám vztah, když je vám 14 nebo 15 nebo 16, vydrží třeba léta. V roce 1990 Huntley školu dokončil. Místo toho, aby se pokusil dostat na některou vysokou školu, se rozhodl jít do zaměstnání. Mezi lety 1990 a 1996 pracoval v takových trošičku, dá se říct, asi podřadných zaměstnáních, ale jen zřídka vydržel v práci nějak jako díl, spíš to střídal. Prý ale třeba velmi dbal o svůj vzhled a osobní hygienu, aby se líbil ženám. V červnu 1994 začal chodit s 18-letou Claire Evans, se kterou se seznámil díky zaměstnání v místní továrně Heinz. Po dvou měsících Huntley požádal Claire o ruku. Vzali se na matričním úřadě v Grimsby 28. ledna 1995.
Manželství ale netrvalo zrovna dlouho kvůli Huntleyho nestálé náladě, která se objevila během několika dní po jejich svatbě. Během měsíce začal Huntley pravidelně, agresivně, intimně napadat svou ženu a taky ponižoval, zamykal ji v jejich domě a dokonce jí snad i ostříhal vlasy. Bohužel to vygradovalo až tak, že ona s ním otěhotněla a on ji potom zbyl takovým způsobem, že o to dítě přišla. Po několika týdnech mu tedy oznámila, že se s ním chce rozvést a že už s ním žít nechce. V takové nějaké snaze jí citově vydírat, Huntley střídavě předstíral nemoc a později právě začal slintat a předstíral snad i epileptický záchvat. No, naštěstí to na ní úplně nezabralo, takže od něj odešla. Krátce potom, co od něho odešla, se ale začala stýkat s jeho mladším bratrem Wayneem a později si ho i vzala. V březnu 1996 byl Huntley obviněn z vloupání. Byl obviněn z toho, že se s komplicem vloupal do domu souseda v Grimsby a odcizil nějaké elektrovybavení, šperky a finanční hotovost. Případ se dostal až k soudu, ale obžaloba nebyla schopná nabídnout žádné zajímavé důkazy, což vedlo k tomu, že soudce nařídil, aby byl trestný čin zapsán do spisu, ale tím to asi podle všeho haslo. Mezi srpnem 1995 a květnem 1996 Huntley navazoval četné intimní vztahy s dospívajícími dívkami, z nichž byly všechny pod zákonem. Třem z nich bylo 15 let a jedné 13. Jedna z těchto dívek v 15 letech otěhotněla a v roce 1998 porodila holčičku. Přestože byl Huntley třikrát nahlášen policií, za žádný z těchto trestných činů nebyl nikdy obviněn, protože ve výsledku všechny ty holky vždycky popřeli, že s ním spali. Samozřejmě zvěstí o tom, že Huntley má tak nějak jako větší intimní zájem o nezletilé dívky, se poměrně brzy rozšířil mezi jeho sousedy a kolegy a tak podobně. A samozřejmě tady ti lidé kolem něho ho za to celkem pravidelně uráželi. V důsledku toho se on v podstatě s těmi kolegy a sousedy přestával bavit, nechtěl se s nimi stýkat, protože měl strach, že když by s nimi byl sám, tak by ho třeba mohli i nějak zmlátit nebo něco takového. V dubnu 1998 byl Huntley zatčen pro podezření z toho, že tedy zneužil 18-letou ženu. On tehdy připustil, že s ní tedy měl styk, ale tvrdil, že to bylo dobrovolné. Tehdy nebyl obviněn. Obviněn byl o měsíc později a byl vzat do vazby v HM Prison na jeden týden poté, co další 18-letá žena z Grimsby tvrdila, že jí Huntley zbyl a zneužil, když šla domů z místního nočního klubu. Tato žena uvedla, že jí Huntley vyhrožoval, že jí připraví o život, než ji napadl. Huntley přiznal, že tedy s touto ženou něco měl, ale opět trval na tom, že to všechno bylo dobrovolné. Trestní obvinění tehdy bylo staženo asi o týden později poté, co byly prozkoumány záběry z bezpečnostních kamer z nočního klubu a okolí. Samozřejmě, co se týká nějakých drbů od sousedů a od kolegů z práce, tak toto zase byla voda na jejich mlýn, takže se zase šířily další a další drby, zvěsti a tak podobně. Skončilo to tím, že Huntley byl třeba vyhozen z práce, byl donucený přestěhovat se do domu své matky a matka jeho dcery, ta, co s ním otěhotněla, když jí bylo 15, tak mu zakázala navazovat jakýkoliv kontakt s jeho dcerou. V červenci 1998 byla policie informována, že Huntley v září 1997 intimně napadl 11-letou dívku, přičemž jí taky vyhrožoval, že jí připraví o život, když o tom řekne její matce. Z tohoto činu nikdy obviněn nebyl, ale v roce 2007 se teda přiznal, že to tak nějak bylo. Poslední trestní obvinění proti němu před případem dívek ze Sohamu pochází z července 1999. V tomto případě byla napadená zase jedna žena a Huntley v této fázi už policii podezřeli jako sériový násilník, tak byl kvůli tomu vyslýchán. Huntley tehdy poskytl i vzorek DNA, aby tedy pomohl při vyšetřování, přičemž v té době mu už Kerová poskytla alibi na podporu jeho tvrzení o nevině. Oběť tohoto útoku však později uvedla, že
ten pachatel nebyl Huntley. Co se týká motivu pro napadení dívek ze Sohamu, tak ten oficiálně znám jako takhle není. Teď už třeba víme to, že se několik minut před setkání s dívkami pohádal s Kerovou. Huntley měl údajně Kerovou podezřívat z toho, že měla nějaké poměry s jinými muži. A to bylo právě to, co vedlo jeho matku a i některé policisty k podezření, že ty dvě dívky napadl v záchvatu nějakého žárlivého vzteku. Nicméně před soudem byl označen forenzním psychologem jako latentní a dravý člověk se zájmem o dospívající děti. Obžaloba u jeho soudu potom taky tvrdila, že se z největší pravděpodobností jednalo o intimní motiv. Svědectví Kerové tehdy právě taky naznačovalo, že měla podezření, že v jejich domě došlo teda k tomu, že by si tam Huntley dovedl nějakou jinou ženu, protože po celou dobu jejich vztahu Huntley trval na tom, aby veškeré domácí práce vykonávala ona, a proto prý tohle bylo to první, co jí napadlo, když viděla, že on prostě dobrovolně vypral přikrývky a povlaky na polštáře a prostě radla z jejich postele. Žalobci každopádně tvrdili, že dívky do svého domu nalákal a že byl právě motivován nějakým jako intimním zájmem o ně, ale jako do jisté míry se asi jedná pouze o domněnku. Jenom tak pro zajímavost, třeba po jeho zatčení několik jeho bývalých partnerek uvedlo, že Huntley se v raných fázích vztahu tvářil jako velmi okouzlující a ohleduplný muž, ale po získání takové nějaké kontroly v tom vztahu se stával panovačným a poměrně dost násilným. Huntley prý měl ve zvyku na své partnerky dohlížet a případně se nějak snažit omezit jejich kontakty třeba s rodinou nebo s kamarády a tak podobně. V případě, že už teda ta partnerka byla nalomená od něj odejít a hrozilo, že odejde, tak potom se neštítil je třeba nějak citově vydírat. Podle jednoho komentátora skutečnost, že tam docházelo i třeba k tomu, že Huntley měl i ty mladší dívky a nikdy za to nebyl potrestán, tak to z největší pravděpodobnosti tak nějak zvyšovalo to jeho sebevědomí a posilovalo to jeho myšlení v tom smyslu, že může, že mu to projde, a právě to podporovalo další a další recidivu, že to prostě dělal pořád dál, až to teda vyvrcholilo bohužel tady tímto případem. No a co se týká ještě Maxine Kerr, tak ta se narodila jako Maxine R. Kepp. Narodila se v Grimsby v Lincolnshire 16. února 1977 jako druhá ze dvou dcer Alfreda Kappa a jeho manželky Shirley. Její rodiče se dost často hádali. Po velmi prudké hádce v polovině roku 1979 Shirley nařídila svému manželovi, aby domácnost opustil. Krátce na to se ona i s dcerami přestěhovali do vesnice Kilby. Alfred s nimi následně udržoval kontakt jen velmi málo a dětem odmítal poskytovat jakoukoliv finanční podporu. Maxine a její starší sestra Hayley byly z velké části vychovávány tedy pouze matkou a prarodiči. Rodina měla pravidelně finanční potíže, ale Shirley později prohlásila, že i tak se své dcery snažila rozmazlovat. Jako dítě a dospívající byla Maxine svými vrstevníky považována spíše zase za takovou plachou holku s pár přáteli. Ve škole jí to moc nešlo, ale i tak se vždycky toužila stát učitelkou. V době, kdy začala dospívat, tak měla i trochu mírnější nadváhu, což jí jako puberťačku samozřejmě vedlo k takové nějaké nejistotě ohledně jejího fyzického vzhledu. V dětství se vyhýbala společnosti kluků, ale jako puberťačka samozřejmě toužila i po jejich pozornosti, což u ní prý vedlo i k záchvatům, takového toho záchvatovitého přejídání a taky k tomu, že si sama ubližovala. Ve věku 15 let vážila asi 63 kilo, což vedlo k tomu, že ji spolužáci šikanovali. Ve snaze zhubnout si zase teda vytvořila problém tím, že po jídle zvracela. Což zase vedlo k tomu, že v 16 její váha v jednu chvíli klesla na 38 kilo. A její matka ji samozřejmě nutila jíst, aby znovu přibrala zpátky a byla zdravá.
V roce 1993 ukončila školní docházku, moc žádnou kvalifikaci nezískala. Krátce pracovala se svojí matkou v továrně na zpracování ryb. Později se zapsala na Grimsby Institute of Another and Higher Education a zde si teda vybrala, že bude studovat všeobecnou péči. Diplom získala v roce 1996. Ve stejném roce se ona a její matka přestěhovali z Kilby zpět do Grimsby a ona krátce na to pracovala jako pomocná asistentka v pečovatelském domě pro seniory v Grimsby a poté se opět vrátila zpátky se svou matkou do továrny na zpracování ryb jako dělnice. Několik jejich kolegů později poznamenalo, že ji považovali za takovou trochu jakože tichou a nezralou ženu, která měla pár koníčků a jen pár přátel. Jedné kolegyni Maxine prý neustále povídala o tom, že by tohoto zaměstnání chtěla nechat a že by chtěla být učitelkou. V době, kdy se Maxine vrátila zpátky do té továrny na zpracování ryb, tak nazbírala dostatek odvahy a začala chodit s muži, ale žádný z těchto vztahů netrval déle než pár měsíců. Maxine, která byla taková plachá, trochu rezervovanější a dost často nosila nějaké asi větší oblečení, které chtěla, aby zakrývalo její postavu, když byla střízlivá, tak začala trochu pít a po alkoholu začala s muži koketovat tak nějak víc a někteří lidé dokonce tvrdí, že se občas chovala až jako exhibicionistka a že občas teda mívala i muže na jednu noc. Maxine si později nechala změnit příjmení na Kerr, chtěla se tím distancovat od svého otce. V únoru 1999 se tedy tito dva, Huntley a Kerrová, setkali v nočním klubu v Grimsby. Při této příležitosti Kerrová popíjela s bývalým přítelem jménem Paul Selby, když se k ním připojil Huntley, který se se Selbym tak trochu znal a začal se s nimi bavit. Kerr tvrdila, že jí Huntley okamžitě přitahoval, že se jí líbila jeho sebevědomá a příjemná osobnost a že souhlasila, že s ním začne chodit ještě téhož večera. Během 4 týdnů od jejich seznámení se přestěhovala do jeho bytu a oni dva taky informovali své příbuzné o tom, že by spolu chtěli žít a založit rodinu. Krátce na to se pár přestěhoval do přízemního bytu ve Scunthorpe. Tady Huntley zřejmě Kerrovou požádal o ruku. Nevím, jak to vidíte vy, ale mě, jak tady v tomto vztahu, tak i v tom Huntleyho předchozím vztahu prostě přijde strašně brzo tady po měsíci nebo po dvou se hnedka žádat o ruku. Jako kdyby to byl třeba rok, dva, tak za ten rok už tak nějak jako zjistíte, jestli to funguje, nefunguje a jestli teda to má vůbec jako cenu. A oni tady prostě za měsíc už jsou pomalu vzíti a už spolu plánují rodinu. Já nevím, mě to prostě přijde strašně brzo. Přestože na veřejnost jako pár působili asi poměrně dobře. Huntley byl k Maxine poměrně dost majetnický a je známo, že ji často citově vydíral a nebo že ji párkrát i fyzicky napadl, což často vyvrcholilo tím, že se Kerr sebrala a odjela zpět ke své matce, než ji Huntley zase přesvědčil, aby se vrátila k němu. Kromě toho je známo, že během svého vztahu měli asi taky další aférky s jinými lidmi. Huntley si taky všiml, že když se Maxine napije alkoholu, tak potom velmi koketuje s ostatními muži a snažil se samozřejmě minimalizovat jakoukoliv příležitost, kde by teda mohla pít alkohol a bavit se s jinými lidmi ze strachu, že ho s někým podvede. Když se potkali, tak Huntley dočasně pracoval pro pojišťovací společnost v Market Rayson. Brzy si našel nové zaměstnání ve finanční společnosti v Binbrooku, zatímco Maxine teda pracovala pořád v té továrně na zpracování ryb. Začátkem roku 2001 se přestěhovali do východní Anglie. Krátce na to Huntley získal zaměstnání jako barman v místní hospodě. V tom samém roce Huntley taky znovu navázal kontakt se svým otcem, který pracoval jako školník v Littleportu poblíž Ely.
Potom tedy pravidelně jezdil do Cambridgeshire z východní Anglie, když měl volno, aby otci pomáhal a brzy se u něj rozvinuly touhy stát se taky takovým jako školníkem nebo prostě dá se říct správcem budovy a tak. No a prostřednictvím svého otce se v polovině roku 2001 právě dozvěděl o volném místě školníka v nedaleké Soham Village College. V září 2001 tedy na poptávku odpověděl a do práce byl přijat 26. listopadu a asi to nějak fungovalo tak, že on byl jakoby vrchní správce, takže byl nadřízený ještě asi nějakým dalším čtyřem osobám, kteří se starali o chod a údržbu toho areálu. V únoru 2002 Huntley našel Maxine práci na částečný úvazek na základní škole Santa Andrews Primary School, kam teda chodili ty dívky. Ona tady teda prý tak trochu lhala o svoji kvalifikaci. Jinak toto zaměstnání bylo zpočátku dobrovolnickou prací, ale později se Maxine skutečně stala asistentem pedagoga ve školní třídě 5. ročníku. Odtud jí právě obě dívky znali a podle všeho ji asi měli i rády. V červenci 2002 si Kerová rozjednala volné místo asistenta pedagoga na plný úvazek na té stejné základní škole, ale 23. července zjistila, že tedy nebyla vybrána. Jedním z dětí, které teda vyjádřili nějaký smutek tady nad tímto rozhodnutím, byla právě Holly Welsh, která se prý rozplakala, když se dozvěděla, že její žádost o učitelské místo nebyla úplně úspěšná a prý věnovala nějaký obrázek zobrazující usměvavou tvář, ke kterému prohlásila: budete mi moc chybět, děkuji za všechno. V polovině roku 2002 se vztah mezi Huntleym a Kerovou začal zhoršovat. Huntley později přiznal, že byl tak nějak jako frustrovaný v intimní oblasti a neúspěšně se snad pokoušel přesvědčit vdanou kolegyni, aby s ním strávila víkend, kdy Kerová navštívila její matku v Grimsby. 4. srpna v 9:53 ráno se Huntley pokusil zavolat Kerové, ale ta mu telefon nezvedla. Zpátky mu zavolala až v 18:23. Tento 4minutový telefonát přerostl ve vášnivou hádku, která vyvrcholila tím, že Huntley telefonát rozlobeně ukončil poté, co mu Kerová řekla, že večer v Grimsby vyrazí ven. O 4 minuty později Kerová poslala Huntleymu textovou zprávu, která zněla: neotravuj mě, protože jsem se svou rodinou. Huntley na tuto zprávu neodpověděl. Porota se 4 dny radila, než vynesla rozsudek nad oběma obžalovanými. Proti Huntleymu byl vysloven odsuzující rozsudek k doživotnímu trestu odnětí svobody s minimální dobou odnětí svobody, kterou později uložil nejvyšší soudce. Huntley v tu chvíli neprojevil žádné emoce. Matky Holly a Jessica propukly v pláč. Kerová se nakonec přiznala k obvinění z maření výkonu spravedlnosti, ale stále tvrdila, že co se týká napomáhání pachateli, je nevinná. Porota nakonec tedy přijala její vysvětlení, že policii lhala pouze proto, aby ochránila Huntleyho, protože před jeho zatčením skutečně věřila, že je nevinný. V tomto případě byla shledána nevinnou z napomáhání pachateli. Jinak ale za to první obvinění byla odsouzena k trestu odnětí svobody na 3,5 roku za maření výkonu spravedlnosti. 29. září 2005 soudce nejvyššího soudu, pan soudce Moses, oznámil, že Huntley musí zůstat ve vězení, dokud si neodpiká minimálně 40 let vězení. Což teda je období, kterému neumožňuje podmínečné propuštění až do roku 2042. V té době mu bude 68 let. Při stanovení této minimální doby odnětí svobody pan soudce Moses uvedl: příkaz, který vydávám, nabízí malou nebo žádnou naději na případné propuštění obžalovaného. Nabízí se otázka, co teda bylo dál? Během několika dní po formálním odsouzení Huntley mluvil do médií o vyhlídce, že s největší pravděpodobností stráví zbytek života za mřížemi a taky o svých obavách, o svou bezpečnost a řekl: zhniju tady, vím to. Strávím tu zbytek života. Budu tady navždy a bude to pro mě utrpení. Huntley byl taky opakovaně napadán jinými vězni. 14. září 2005, když byl ve věznici HM Wakefield,
byl opařen vařící vodou usvědčeným pachatelem Markem Hobsonem. Zranění, které při tomto útoku utrpěl, vedlo k tomu, že se nemohl zúčastnit slyšení, na kterém bylo rozhodnuto o jeho minimálním trestu odnětí svobody. Po tomto útoku Huntley tvrdil, že vězeňské úřady selhaly ve své povinnosti péče o něj a podal žádost o odškodnění ve výši 15 000 liber. Údajně mu byla udělena právní pomoc ve výši 2,5 000 liber. 23. ledna 2008 byl převezen z věznice Wakefield do věznice Frankland. O dva roky později, 21. března 2010, utrpěl zranění krku, které prý ale neohrozilo jeho život. Poté, co mu usvědčený ozbrojený lupič Damien Fawkes podřízl hrdlo. Každopádně to zranění si ale samozřejmě vyžádalo ošetření v nemocnici. Huntley znovu požádal o odškodnění za zranění, která při tomto útoku utrpěl, a požadoval odškodné ve výši 20 000 liber. 5. září 2006 se Huntley pokusil připravit sám sebe o život tím, že si vzal hodně antidepresiv, které si ve vězeňské cele nashromáždil, což mělo za následek jeho hospitalizaci a taky to, že ta cela byla důkladně prohledána. V cele byla nalezena magnetofonová kazeta. Tato kazeta obsahuje velmi odlišný popis toho, co se stalo Jessice a Holly, než který Huntley řekl u soudu. Vypadalo to, že se mělo snad jednat o Huntleyho posmrtné doznání, ve kterém se Kerouve přiznal k tomu, že obě dívky připravil o život, a ke svým plánům přiznat se úřadům, což neudělal z toho důvodu, že chtěl Kerr zajistit hezkou budoucnost a chtěl, aby mohla nastoupit na učitelské místo, po kterém celý život toužila. Huntley dále tvrdil, že ho Kerová povzbuzovala, aby obě těla spálil ve snaze zničit všechny forenzní důkazy, které by ho spojovaly s tímto zločinem. Předpokládá se, že Huntley souhlasil s pořízením této nahrávky pro spoluvězně výměnou za to, že mu byly poskytnuty antidepresiva, která potom použil k tomu, že si s nimi pokusil vzít život. V dubnu 2007 se Huntley tedy přiznal k tomu, že intimně napadl 11-letou dívku, kterou v roce 1997 zavlekl do sadu. Toto už jsem někdy předtím zmiňovala a toto bylo přiznání, ve kterém Huntley taky přiznal, že měl takový nějaký intimní zájem o velmi mladé dívky. Po jeho přiznání vydala tady ta dívka, v této době už teda dospěla, tiskové prohlášení, ve kterém řekla, že cítí obrovský pocit úlevy, ale i takto prohlášení uzavřela větou. Přesto se ale stále necítím dobře z toho, že byl Huntley ponechán na svobodě, což vedlo k tomu, že přišly o život dvě další nevinné dívky. Kerová byla podmíněčně propuštěna z věznice HM Foston Hall 14. května 2004 poté, co si odpykala celkem 21 měsíců vězení, do čehož se teda počítalo i 16 měsíců, které byla ve vazbě. Kromě toho, že jí byl poskytnut nový domov na neznámém místě, taky dostala novou identitu, která jí měla chránit před hrozbami útoků ze strany pomstychtivých členů veřejnosti, rodin a tak dále. V té době byla pouze jedním ze čtyř bývalých vězňů ve Spojeném království, kterým po propuštění byla přidělena nová identita. 24. února 2005 jí byla udělena doživotní anonymita s odůvodněním, že by jinak byla ohrožena na životě. Samozřejmě lidi jsou zvědaví a jakmile dojde k něčemu takovému, tak se okolo sebe rozhlíží a snaží se toho člověka někde poznat. Takže došlo k tomu, že nejméně 12 žen bylo falešně identifikováno jako ona a ty ženy byly buď nějak jako obtěžovány nebo i třeba dokonce fyzicky napadeny jen kvůli tomu, že si někdo myslel, že na tom místě, kde třeba žili, se pohybuje Maxine Kerová. Jinak bezprostředně po odsouzení Huntleyho byla právě zveřejněna jeho předchozí trestní obvinění. Tato odhalení mimo jiné odhalila třeba to, že policie nebyla úplně schopná stíhat četná předchozí trestní oznámení, která se týkala intimních deliktů proti nezletilým dívkám a mladým ženám ze strany Huntleyho, a že on sám si poté zajistil vlastně práci v Sohamu, která mu vlastně ještě ke všemu do jisté míry umožňovala přístup k velmi mladým lidem a mladým dívkám, protože ta škola
podle všeho byla jako střední školou, takže tam asi byly třeba holky kolem 15-16. Poté, co se o tom dozvěděl ministr vnitra David Blanket, tak oznámil veřejné šetření týkající se systému vedení záznamů a prověřování založeného na zpravodajských službách, který Huntley mu vlastně umožnil získat zaměstnání jako školník i přes tady tyto předchozí problémy a oznámení, která byla nahlášena jak policii, tak dost z nich i sociálním službám. Šetření, kterému předsedal Sir Michael Beichert, bylo zahájeno 13. ledna 2004. Výsledky šetření byly zveřejněny v červnu. Týkalo se to hlavně prošetřování postupu ochrany dětí ve světle právě tady tohoto nedávného procesu a odsouzení Iana Huntleyho. Jeden z problémů se ukázal téměř okamžitě, když policie řekla, že podle zákona o ochraně osobních údajů je nezákonné uchovávat údaje týkající se trestních obvinění, které nevedly k odsouzení. Tady s tímto přišla konkrétně policie v Humberside a bylo to samozřejmě okamžitě kritizováno ostatními policejními složkami, které tento výklad zákona považovaly za příliš striktní. Vyšetřování taky mělo prozkoumat postupy policie, protože od zmizení dívek uplynuly téměř 2 týdny, než se policie vůbec dostala k tomu, že Huntley měl nějaká předchozí obvinění. A to v podstatě i navzdory tomu, že s ním ta policie vlastně mluvila už od začátku, protože předpokládala, že je jednou z posledních osob, která dívky viděla naživu. Jako ano, kdyby to nevěděli a on tam jenom bydlel a oni by až někdy později vůbec došli k tomu, že teda to mohl být on, tak by to bylo trochu něco jiného, no, než když ho tady vyslýchali už od samého začátku. Další kritika byla potom samozřejmě namířena proti tomu, že ze začátku nějak nebyli schopni zjistit, kde se vlastně nacházela Maxine Kerová. Později byla i navrhnutá suspendace šéfa Humbersideské policie Davida Westwooda za to, že nařídil právě zničení záznamů týkajících se obtěžujících útoků vůči dětem, které nevedly k odsouzení. Westwood nakonec odešel v březnu 2005 do výslužby, takže vlastně do důchodu. Později ale taky třeba vyplavalo na povrch, že Huntley se o to místo školníka ucházel pod jménem Ian Nixon, ačkoliv v tom formuláři nebo životopise nebo co to tam vlastně podával, prozradil, že byl dříve známý jako Ian Huntley. Zkrátka a dobře vypadá to, že policie v Cambridgeshire úplně neprovedla kontrolu jména Huntley. Zkrátka a dobře ve výsledku byl doporučen povinný registrační systém pro lidi, kteří pracují s dětmi a zranitelnými dospělými, jako jsou třeba lidé s mentálním postižením a tak podobně. Toto doporučení později vedlo k založení nezávislého ochranného úřadu. Celkově tady tento případ a tady toto šetření nakonec vedlo i třeba ke zpřísnění různých postupů v rámci systému rejstříku trestů, včetně třeba i povinného prověřování potenciálního kriminálního prostředí osob, které se právě ucházely o práci s dětmi nebo o práci v těsné blízkosti dětí. Jinak vzhledem k tomu, že tento případ je velmi zajímavý a ve Velké Británii velmi známý, tak samozřejmě o něm existuje řada dokumentů, které vznikaly už někdy kolem roku 2007 a vznikají pořád další a další. A to už by tedy z mojí strany bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když mi dáte like, případně mi napíšete komentář a pokud mě ještě neodebíráte, ale koukáte, tak si určitě dejte odběr. No, jinak doufám teda, že jsem vás úplně neuspala, protože já mám posledních pár dní celkem nízký tlak, takže jsem taková jako... Já sama mám občas pocit, že nevím, jestli usnu hned nebo až za chvíli. No, snad to bude brzo v pohodě. Každopádně můžete mě ještě sledovat na kanále Creepyflower, kam dávám creepypasty a potom mě najdete taky ještě na Instagramu, na TikToku a taky mám Buy Me a Coffee. Samozřejmě těm, kteří mi koupili kafíčka, strašně moc děkuju. Doufám, že vám chodí ode mě i poděkování. A jinak to už by teda bylo opravdu úplně všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.